Já vás vítám u dnešního nového videa. Dneska vám natočím můj vlog. A to, že budu teda jezdit se Silvestrem. Jo, a děkuji, že jste mi pomohli vybrat jméno. Jmenuje se teda Silvestr. Vůbec jsem nenapadlo, že bych mu dal takové jméno. Takže děkuju. A jmenuje se teda Silvestr. A se Silvestrem možná půjdeme na trénink. Tak pojďte se mnou. V první řadě, která musíme jít tady za Silvestrem. A jak jste si všimli, tak zase tady nasněžil sníh. To jsem mega ráda. Ahoj Silvestře. Dneska budeme jezdit, jo? Tak pojď. Ježíš, já tě ještě uklidím. Tady. Ne, k Alexovi, ne. Alex by to sežral. Dobrý. Trošku ti rozestřu podestřílku. Všechno ti dá před tréninkem, ne? Tak, dobrý. A teď už jenom jídlo. Musím dát jídlo takhle. Tak, k večeři, to je k večeři. A teď jdeme jezdit. Tak, my už máme nasedláno a máme tu připravené věci. Na to se budeme potřebovat, aby jsme ho naučili jakoby prostě hej. Je tu s námi Stella. Ahoj, já vás vidím. Tak, šikovný. Šikovný kluk. Hodný. Po malých kručkách to stačí. Dobrý, ne? A asi půjdu dát Silvestra dostáje a vezmu se Madeline a něco spolu natrénujeme. Tak pápa a dobrou noc. Mě na plánu jezdit já, ale bohužel půjde Klára. A jo, jdeme se na ní podívat. Teď musíme být potichu, protože natáčí shorts a musí se u toho soustředit, aby to nemusela dělat na několikrát. Tak se koukejte. Oi, go. Oi, more passion, more passion, more passion, more energy, more energy, more footwork, more footwork, more footwork, more passion, more energy, more energy. Oi, easy now. No ale už se blíží už je večer a už je tma. To bude konec vlogu. Tak, to by byl konec vlogu. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo a já se zase uvidím zase příště. Tak ahoj!